Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Kamo, mě nikdy nepadl ten kanistr, ani jednou. On je na benzíně hlavně, furt prostě se povoluje na zemi. Aha, ok. Já se tam mám podívat, jsem neměl ani jednou legit. A tady je kanistr. Let's go, okay. Já mám dva kanistry u sebe. Je tam sporták? Jo, yeah. Už jdu na něj. Aj, zabry, pěkně mi napsal. Plánuju piškot, že jo. Kolko to je? Pojď. Tady není druhý jako? Tak když se jdu podívat, tak pojď. Počkej, brácho. Už tam rádio. Party Royale. Pojď. Oh my god. Hej, CJ! What's up, bro? No. Aha, já mám charge-up... Prosím! Já mám charge-up gun, já jsem sem se... Pojď na vstup. CJ, máme problém. Jeď na něj. Go! Vás? Get shit on. Jeho kámo, že jde. Co se dostal? Co dělá? Jemu spadla hra z toho. Počkej, já nám na tanku z našeho kanistru. Máme oba dva auty. Ne, nevejstí ten, by the way, kanistr. Já vyjebu ten a vezmu huntingu. Okej. Tenhle na 50%. Jedem jedním, to je vše. Let's go. Ej jo, jeď na silnic, halo. Jeď do Pleasantu. Nebo do Jakubo. Andečko. Čokrtečko. A jo, buste. Musím vzít nějaký jinéč, ale to má propichlé gumy. Aha. Najdeme se, no. Nehledí to tak moc, jenom to zatočí sama doprava. Můžeme dělat skybase a potřebuji matro. Ej, CJ, ty! Tak jsem mu nedal hlavu ani jednou. Tak jsi to pojď, tak píči. U mě je dead? Skoro dead. Já, uděláme skybase, nemáš zač. Tak go! Za náma! Má po sklu. Brácho, za náma vypukujem! On si nás označil. Dostal, ne? Pičo, mi to hoří! Kamo, prostě já ho nemůžu hitnout. On má grappler! Pomoc! On je dává W-ky! Zapím toho druhého, ten druhý skoro dead, nahy dead. Okej. Okay. Jdu mu do boxu, jo? BOOM! Jela kurva! Pičo! Počkej, musím to resetnout. Reset! Jeď k zóně! Otoč se, jeď k zóně, co děláš? Tady. Jo, tak asi nebudem to stavit ze zóny, ne?
Jeď, jeď, co nejblíž k tomu. Klidně, ať se nám to dá trochu hity. No a otoč se a půjdem stavět. No, jeď dopředu. Po jednom, jenom po jednom. Máš 900 matra, on má hodně, ale... Já nevím, kdy to bude končit, jo? Takže pak pospomal. Spomal, nejdi úplně rychle. Vždycky mi říkají, jestli to jde postavit mimo, no? Naše, já ti řeknu. Ještě mělo jít. Ještě... Jak bys teďka to dal, jakože to... Jo, podlahu. tak počkej, pomalu. Ne, tam nemůžu dát podlahu, musíš vjet. Jo, dobrý, pohoda. Dobrý. Let's go. Já, dej nějaký matro, já mám 400 matra, ale... Dobrý, mám ho. OK, let's go. Auto Skybase. Počkáme úplně do malých zón, jestli se nás všimnou. Pak spademe s tím autem na někoho, zavijeme. Vole, čum je tam jak the gang na 240. Ale ostatní typky nevidíme. Nevidím nikoho, no. Auto slyším. Jebe ti. Kdyby někdo za náma, ne? No já nevidím nikoho, auto, nic. UK? Professional stand. Nikoho nevidím nikde. Počkej, jak je zóna? Chtěl by to jít víc mít. Kolik máš matra? 800, 300, 200. Takže máš tak 1100 něco. No dobrý, jo, stačí. Nádhera. Já mám 400. Kolik máš tankerů? 157. No, tak to je chill, to je chill. Však jo, že my nemůžeme umřít, máme auto a Juke má crash pad a já mám toho grappler. Mám dva pady, když tak ještě. Puste! What happened? Co? Kdo to podkopal? Já nevím. Ne! Gang! Nemohl podkopat gang. To mě neříkej, že to podkopal gang. Ok. Ok, CJ. Já mám 300 matra, jo? 200. Nemám matrouky. Mám poslední stovku. Já po tebe dám platformu, ať nespadneš. Ok, a dejně matro, já nemám nic. Tak já budu stavět. Tak stav. Oh fuck. Tam mají taky skybasku. Počkej, tam mají taky skybasku. A oni, nestřílej! Po nich střílí tejpci. No však jo, oni se nás nevšimli. Bacha, Juky! A ty je nepodkopej, já umřu, já umřu. Musíš si vzít to auto hlavně rychle. O, jí padáme! Nastup, nastup, nastup! Až to vybouchne! Dobrý. Skud nás podkopali. Mám ti nič, jste se, že jo? Ne, to byl tady s někama. Tak jedem na tamty, to budou jediný dobří v lobby. Let's go, Charis. No dozor nám střílí, to říkám. Oh shit! Když se nás bude střílit, vystupuj. Pičo. Cracklí, oba jsou cracklí. Já nemám matro, nice. Dead? Oh, on má to! Fancy Kuba! Fancy
Vem si to. Alo, dobrý pora. No, já jsem Já jsem na 200 tisíc. No, ukáž. Nebyl fajti, kurva. Já nahytu, ať se boxne. Ten, tady je boxlej, tam dole je boxlej, Yuki. Kde? Tam střím do toho. To je boxlej, Tak se dívej, jo, No. Okay. Kde je, ale? Ano, tam se nám odešel. Píča. Počkej, on zapadl ten barák. On umírá. Asi. Je na střeše. On má bílý. Dostal 5, 10, 15, 20. Kde? Nádherně metky, parádička. Kamo za pistol, léči. Já půjdem do zóny, ty čuráku posranej. Čau. Zmrde. V klidu. Lobby. Poslední tapek, pěnem mnou scope. On žije, nežije. To zabij, a poslední, a last. Hey. Já zkusím hacknout, kde? No, byl tady zvon, tady je. Máš jen, jdeš zatím. Zatím mám four shieldy. Yuki, hoď na mě ten granát, odpal mě. Kde jsi? Ohohoho! Já už nemám, vole, já už ten nemám ty. Já mám 12 raket, tak mi to dej. Drapni. Tak mi dej ten granátomet. Tak mi dej ten. Tak mě dej rakety, na. Poink. Počkej, já odjebu, počkej. Ty zmrt. No nic. Tvoje jak krenko je, ale. On se zaboxoval tam nahoře. Odkopej to. Ten se strašně hloupej. Je už zase nahoru. Nahoru. Co dělá, kámo? What? To je se nehytl. Tak se on nehytl. Čekaj. Mastal shield, jo. No. Wait. Já jsem ho nehytl. Zapasil, ale. Počkej, co? GG?